Ahojte, ahojte, vítam vás Kuba Slepka u štvrtej časti na hru Mafia Definite Edition. Pokračujeme v hre ďalej, tento raz ideme dať nakládačku niekomu z Chinatowne. Já to obhlídnu. Vy zajděte za Biffem a vykopejte je. Šťastný lot. A podobně. Tak fajn, zajdi za Vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Jasný. Rozmátíme jim tržky. To tedy rozhodně. Keď tak schválne, čo mi dá dobrého? Vincent. Vincenzo, tak. Hej, jdeš si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jdeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat. Chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky. Co dostajem? Byl prohrábnout skládek no, nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. Ani muníciu si tam nemôžem zobrať, tak nič. Dostajem tuto nejaké otičko. Sára mi říkala o nejakým filmu o chlapíkovi tvýho ražení. Měl bys ho skouknout. Třeba by na nej taky ráda zašla. Co myslíš? Nevím. Prej si měl problémy s nějakýma hajzlama. Někde u Sáry? V tobě taky dělali problémy? Nejspíš jo. A jestli ne, tak budou. Teď už si starosti dělat nemusíš. Svět se takových lidí nezbaví, Tome. V den, kdy se jim budeš bát postavit, to můžeš zabalit. Někdo jako já? Proto se zašívám tady. Čiže on sa ich bojí, hej? Kámo. Tak, ideme teda do čínskej štvrti v tomto knitítku. A je fakt pekné autíčko, ale to si musím nechať. Ako celá táto hra je fakt ultimátne pekná, to je neuveriteľné. Mne sa strašne páči. Mne si dať omezovač. Okej, tak to predpoliš mi. Nech ma nenaháňajú zbytočne. Co, ako sa ľudia fakt skovávajú, keď prší, to je super. To je super. Sorry. Tak, se na hovadu, ale jsem tu. Jsem prokšaný na kost. Proč by vzmizel do téhle díry, nikdy nepochopil. Nebo bejt je zamilovaný. Ale hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péč. Podle mě je fajn. To má jak jde voženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek. Bože, ten... Pauli má teda fakt hlášky, to sa mi strašne páči. Nie je to jeden z tých, čo som zliskal náhodou tamten? Asi ne. Fan shop. Ubifa, aha. Ká. Zdar ty tlustej bastarde, jak se vede? Čut mal, lúčin, ty zá o dej čín, že nejsem sa svojou ke čín bajsaj čulaj. Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, Bife. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Můjom je fajca. Takže, o co jde? Potřebujeme informaci. Pár šašků nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlů je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrá. Pěkné. Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty.
Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Biffe. Druhořady, to je tvoje. Vylezte za den přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Zas někdy. Hele, Pauli, co ty prachy? Lídek, jenom čekám na Cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. Já tu mám nějaký další časák. No co tam šlo? Ty máš s Biffem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Jako fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten Krejčí je z Mexika. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, dostane podíl. Ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázly, až je uvidíš? Jo. Komiks. Ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tamhle je to. Tak táto myšla se celkom to změnila. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to sami. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musíme vzít pokem. Když tam něco vidím. Měla tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Jo, to jsou oni. Hej. Billy, to je ten šmejc noci! Padáme! Naběhněte na něj! Palejte se! Dobře! Neutečeš mi! Co to padá, když se do nás někdo sere? Šmejde! Kok se já vždycky u tohto suba dostal na Tak. Tak. Paráda. Paráda. Koksa, najhorší je, že to se leč nedá, takže to je ještě horší. Wow, já ještě prepadnem. Ne, ještě jsem zdechol v velmi zajímavé pozici. Fajn, radši si zvykej. Dobré, tak si musím zvykat na ten gunfight, protože ještě takýto poriadný nějaký gunfight nebyl. A hlavně Tommy není profesionální střelec, jako tak vidíme. Dobrý, spravil jsem poriadný bordel. Jako
správný mafián, tady spravím ještě větší. Dobrý. A zkus to. Toto není dobrý, no. Nemám munici. No, toto už je přesnější. Snažím se. Uha, co má šťastě. Jakože moc nábojů nemám. Jeden padne, další. Dobrý. Už mám len jeden jediný náboj. A to jsou molotový, tak to beriem. Tak. Vidím. Asi tak, když mi došli náboje. Chce zdrhnout. No jasně. Jeď. Co to je za kávu? Hodně špatná do zákrut. Samozřejmě. Silnice jako řeka. Neboj, mám to pod kontrolou. Jo, šmíka za to tu poriadně, to se musí nechat. Jeď. Sorry, babko. Mají posily. Jo. Sakra. Sorry. Já mám poslední náboj. No, vezle. Dělej, tohle přece nejsi ty. Já nemám ani svoje auto. Daj mu.
Hanabi. Šmejt si to zařídil sám. No tak tohle mi se už nerozchoděj. Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést sáře? Jo, to... Jo. To jo, no. Jen jsme... Hele. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupatý. Jo, tak si budeme muset zvykat na toto zabíjání zevně. Jsme jich tam pozabíjali dost. Kněz. Čistá postupka. Jsi drťá karty teda. Takový život si nemůžu dovolit. Jenom náhoda. Však to zase vyhraješ zpátky. Přidáte se, šéfe? Je tu jistá záležitost, Pauli. Máme malé rhoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Giloty. Poznává ho někdo? Jasně. Jeden z grázlů, co jsme vyhnali z naší čtvrti. A víte, proč má v zátylku kulku? Jo, odpráskli jsme ho. Policajti by nám měli děkovat za laskavost. Byl to násilník, šéfe. Jo. Ale taky to byl syn radního. A víte, jak politika poslat do náruče Morelovi, odkráglovat mu někoho z rodiny? Bože. To není celé. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo, ale ten byl mrtvý už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Pauli. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Týden ležel u svaté Marie, ale dostal se z toho. Poznal by někoho z vás? To nevím. Možná. Dobře. Tak tímhle zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Giloty má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmrčit. Jak ho poznám? Jako chlapa vytaženýho z bouranýho vraku. Má zlomenou ruku, tak koukej po závěsu. Jestli to má sám napravit, bude třeba krapet rozptýlit pozornost. To posíláte Tomiho smočit? To je bordel. Pánský klub, kousek od svatého Michala. Don tam za poslední roky investoval spoustu peněz. To já se samem taky. Navzdory tomu se teď majitel rozhodl pokračovat ve spolupráci s panem Morelem. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Cože? Jestli nám chce Morel okrást kšefty, tak mu zbudou jen krátery. Podívej, Tome. Pauliho se samem tam poslat nemůžeme. Už je všichni znají. Nedostali by se ani ke dveřím, ale ty tam můžeš nakráčet. Tak fajn. A co s tím vedoucím? Máš ho, najdeš Sajmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování, až bude z krku do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušniny. Vincenzo ti dá, co budeš potřebovat. A bude ten výbuch stačit, aby mi zajistil krytí? Ano, ale jdi na to chytře. Nesmíš se přitom nechat odhalit. Tome, a ještě jedna věc. Jedna z těch holek donáší Morelovi o našich operacích. Než to tam odpálíš, musíš se postarat i o ní. Chceš potom jim, aby zabil holku? No tak, Franku. Holt to zrovna vyšlo na tom. Ale musíme chránit rodinu.
Jmenuje se Michel. Obvykle pracuje v horních pokojích. Ve složce máš její fotku. Je vám všechno jasné? Hodně tvrdá misie toto. Já. Tome? Jasný, šéfe. Pohněte s tím. Moc, teda máme tu nějaký článok zase. Je jo, ten jsem byl zavražděn. Billy, no to je ten Billy, aha. Není nikdo podezřelý, takže gangsterská poprava, aha. Takže oni něco tuší a tím pádem. OK. Tak co mi dobrého dá? Bombu. Prej scháníš něco, co dělá velký rány. No, ne len to. Díky. Pokácej ty holky za strej do vina, jo? Dneska to nevíde viny. Zlatá pistole. Corleone ještě fajnovej hotýlek? Že mám toto, zlatou pistoli a nůž, OK. Náhodou molotový tu nemáš? Asi ne, co? Že s tímhle bordelem to jde do kopru od 29. I když holky tam nejspíš pořád budou pěkný. Za mě každý má zkušenost s tím bordelem, teda. Padá to tak. Čekat, co Ralph? Ralph vem nic? OK. Kočen, si chceš promluvit? Chci ti něco říct. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Ty ji znáš? Jo. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi nemoc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám. Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tady máš kilo. Dej jí to. Ať se odsud má jak dostat. Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. Michel, to je ta holka z okruhu, že jo? Tome, tohle je naposled, kdy někdo z nás zmiňuje. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Dobře. Hotelu zachovej chladnou hlavu, najdi cíl a nechovej se podezřele. Ten chlap si myslí, že je nedotknutelný, takže nejspíš můžeš nakráčet rovnou k němu. Měl bych vidět ještě něco? Ne, jen se s tím nezdržuj. Giloty umřel mladý, takže toho o něm moc povídat nebudou. Až ta bomba spustí, já udělám svoje. Jasný. Nebudu toho o něm moc povídat. Co je tohle za svět? Ty něco posereš a jdeš si do bordelu a já zatím jdu na pohřeb dodělávat tvou práci. Vidíš v tom nějakou spravedlnost? Vidím v tom práci, co musím odvést. Ty seš ale profík. Hlavně to ale tentokrát doveď do konce, jo? Budem se snažit. Jo, prostě ne, vždycky to vyjde všechno tak, jak má. V kostele jsem nebyl ani nepamatuji. Zpívaj tam nejspíš furt to samé. Posledně to tak bylo. Furt to samý, co jsem slýchal jako dítě. Nehraj si přede mnou na pánvičkáře. Mluvím o pohřbech, Tome. Je to furt dokola. Mám pocit, že lidi nedělají nic jiného, než střílej po lidech z naší rodiny. Došlo to do stavu, kde těch pohřbů bylo tolik, že jsem prostě chodit přestal. Je to strašná nuda. No to je škoda.
protože voháknuté jak na funus chodíš furt. Skvělej for, Tome. Měl bys si ho zapsat. Díky. Zapíšu to. Fajn, to má být ten hotel. A teď svatby. Svatby taková nuda nejsou. Na nějakou bych klidně zašel. No, on není tady, on je někde jinde. No, tak asi jo. Výborně, protože s Paulím jsem to už vzdal. Ten by u sebe buchtu neudržel, ani kdyby ji vykoupal v lepidle. Tak si někoho najde. Tome, jestli to s ním vzdala i jeho vlastní matka, tak ty můžeš taky. Tak tady vystupuješ. Vyřídím rodině tvoji soustrast. Tom vás. Jo. Díky, díky. Jdeme teda do hotela. Corleone, no. Je hned tuto. Tak přece jenom nezměnili až tak pozici. Pat dobí troška, musí jazdit po prostřídku. Tak. Tak, můžete mi odvést kahár, nebude mi to vadit. Pojďme teda na to. Chovej se tam slušně, jasný? Nevíš, kde najdu ředitele? Já jenom hlídám u dveří, kam. Čau, krasavče. Stavil ses na drink? Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nějaký jednání s ředitelem. Tu holku můžu zařídit. Pojď. Najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. Není kam spěchat. Napij se, uvolni se a udělej si pohodu. Dobré odpoledne, pane. Tak to je něco pro mě. Co to je? Vyzerá to super. Potřebuji mluvit s ředitelem. V tom případě běžte rovnou do salonku. Patříte tedy k našim novým obchodním partnerům. Znáte holku jménem Michelle? Znám jenom ty, které jsou za vámi, pane. Jiné nejsou k dispozici. Těžko jednu vybrat, co? No to zera. Ká ten mi toho živace nepově. A čo ty? Chci mluvit s Michelle. Holky tu jsou ty, který vidíš. Tak si jednu vyber a nedělej problémy. Že by tady Michelle nebyla, je? Protože já nehledám společnost. Znáš Michelle? Já jsem tu nová, takže neznám nikoho. Koupíš mi drink? Mhm. Jestli chceš, můžeme si jenom povídat. Jinak za co dělá takovej krasavec v takovýhle díře? Hledám holku, jménem Michelle. Ta je zaměstnaná nahoře, ale já jsem volná. Jo, tak je zaměstnaná. Já tu nejsem na otázky, drahouši. Ká, co je toto za ženskou? Jak bez tebe zaplatím nájem? Jo, až tak jo. Vidím, že jsi nervózní, ale já tě provedu pěkně krůček za krůčkem. Hej, hledám Michelle. Znáš ji? Jo, ta je oblíbená. Zapiš se u toho chlapa na recepci. Na Michelle musíš do fronty. Na Michelle musím do fronty, ok. Na recepci. Recepce je tady. Do pokoje jenom s chlapem, jinak ne. No jo. Pravidla znáš, do ty. Je tu dneska Michelle? Podívám se. Tych tady, jako povodný mafii, pokud si pamätáte, jsem ich tu všetky zmasakroval. Je tu, ale má práci. Jestli chcete čekat na Michelle, tak ta dolů nepřijde. Má tam zákazníky na celý den. Jo.
Ne. Kde je Michel? Pokoj 208. Downtown 1702. To mě nezajímá. Chce tě mít tady. Míra? Musím počkat, až do telefonu je. Mě to nezajímá. Koukej na klusat. Nech ho třeba u sousedky, když to jinak nejde. Jsi jeho nejlepší holka a teď chce, abys zabavila nový lidi, od kterých bude brát ochranu. Takže je jedno, jak je ten tvůj smrt nemocnej. Prostě přijdeš do práce. To je kruté. Tak hele, jestli se chceš vrátit k holkám na rohu 6, tak si klidně posluš. Sama si mi říkala, jaký to tam bylo. S kožichem se vrtět před kárama, když se musíš po kotníky brodit ve sněhu a kvůli mrazu a... To je teda hnusák. Dělám ti laskavost. Ten tvůj kluk se zase uzdraví, ale když se vrátíš na ulici, tomu asi nepomůže. Nech ho u sousedky, naběhni sem a modli se, ať si nevšimne, že jdeš pozdě. Ještě chvíli to okecám, ale to je celý, takže je to na tobě. Mm-hmm. Čau. Jo, prostě já chcem. Toto tu. OK. Protože to bychom porešili. Tak teda se budeme tvářit jako nič. Jako 208. Dobré, já jdem prv za tu Michelle. Jsou dámské? Je to možné. Ale jako zabijem Michelle jako náhle, tak vlastně ho nejdem zabít. Já jdem povedat, nech jde někam. Tak. Pokud 208. Uha. 204 sasková munice a puška. Wow, tak tu si vezmem. A celkom pěkný výběr nožů. Dobře, že jsem sem zavítal. Kok se ty si tady... Ty koky dobře užívají. 206. Opla. Hlavně jsem netrafil pokojík. 208 byla, jo. To je tady. Vypadni! Tak sakra táhni! Ty jsi Michel? Co je ti potom? Chodí k tobě chlapík jménem Sam? Možná, takových Samů je spousta. Toho znáš, dělá pro Dona Salieriho. Třeba ho taky sem tam někdy necháš tlachat o našich kšeftech a Don Morello ti třeba nabídnul prachy za informace. Ne, Sam mi věří, nikomu nic neříkám, to on ví. Jenže kvůli tomu, že někdo nedokáže držet hubu, ztrácí Don spoustu peněz. Jenom jsem krafala s Morellovýma holkama. Vůbec nic v tom to zjevně stačilo. Řekni mu, že mě to mrzí. Řekni Donovi, že už nikdy nic necetnu. Já vím. Mrzí mě to. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Máš štěstí, že je Sam takový dobrá. Obleč se a strač se. Tady to vyletí do povětří. Děkuju. Jen se tu neukazuj a jsme si kvít.
Dobre, tu by som teda vyriešil. Čo to je? Chlapi od Morella, aha. OK, ideme ďalej, ale tuto vľavo by sme mali mať nejaký časopis na 210-ke. Jo. Gangsterský. Aha, dobrý. OK. Čo tu máme? Aj týmto som mohol nájsť tu Michelle. Ja som ho našiel trošičku inteligentnejšie. Fajn. Tak ideme teraz zabiť toho riaditeľa. To bude masaker. Škoda, že im nefunguje výtah. Ako náhle ho odbachnem, tak bude prúser. Ale už by tam ten nemal zavolať žiadnych. Jo. Ten to bude robiť problémy. Patříte k Morellovým, pane? No. Vy patříte k Morellovým, pane? OK, som ready? Jo, pojďme na to. Tak. Skús to ešte. OK, jdeme odpalit do toho. Neskusíš. Ať ty už to neskusíš. Nevím, musím si dát pozor. Vyzerajú zaujímavo, keď ich rozstrelám. Bude tu sú ďalší. Dobrý. Crap.
Jasně, že jdem po tebe. Tak. A tu bych si mal zobrat lékárničku. Jo. Paráda. Tak, jdeme dělej. Munice. OK. Dobre, stále ich tu je veľa. Koľko som tam zbeha ako splašená slepica a ja ho nedokážem trafiť. Dobrý, ale začínam sa lepšiť. Jo. Tommy! S Tommykem to bude sranda. Lupara. Jejte, který má ten bastard kancel? Zjít všechno, co je dobré, drahý pane Molero. Morello, tak. Aha. K. Prachy. Má trezor. Má tiež nejakých zase. Kolety. Okej, tento riaditeľ napísal. Pán, je tu ešte niečo zaujímavé? Vyzerá, že už ani nie. Spíš nevidím. Takže dávame bombu. A už je tu plná prda polišov. Tak to zvládneš, Tome. Musíš. Dávaj. Či to zvládol zjavne aj bez výskoku? Krvác, som si ma trafil dobre, ty šmejde. Dobrý. Podezrelý uniká po střechách. Sejdete ho, než se dostane na ulici. Až tak? Okej, dáme si to Mika. Chci na něm mít všechny lidi. Vylezte za ním a seberte ho. Viděli jste ho?
Jo, on je tam hore. Slyšený nebo tebe, už ten žádný jiný Porsche není. Dobrý. Skoro. A nevyšlo ti to. Nemají zrovna ty nejlepší buchočky na světě. Si to dostaneme rovno do toho kostela, hej? Okej. Šikovný. Tak máme o starosti menej. Lidi na střechách nikoho nevidí. Zřejmě jsme ho ztratili. To je dobré. Fajn. Doufám, že to tu Samovi nepokazím. Ale ten hotel jsme zvládli parádně. Co musí nechat. Hlavně můj strojecký skill už se tu zlepšil. Tak pojďme na to. Bez ohledu na to, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti najít vykoupení. A William byl hříšník. Ale zároveň byl milujícím synem, starostlivým bratrem a věrným přítelem. A kvůli těmto ctnostem se modlíme, aby jeho duše došla vykoupení. A nyní by několik slov rád pronesl jeden z Billyho nejbližších přátel. Děkuji, otče. Jo, to je ten Schmidt. Já rád bych jen vyjádřil svou úctu. Billy, nikdy jsem ti to neřekl. Ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Prosím, skončí s tím, když nás Já jsem ho fakt trafil na takovou dělku, hej. A zas. Co, hltáš tu moju zlatou pištolku? Vykrvácej. Tak. Ještě tu je někdo. On je hore. A ještě jsem pokazal ten pohřeb. A nebo už nevím, kde jsem. Pusto celý už dávno skončí. Dobrý. Takhle to v tomhle městě chodí.
Tak... Jo, dům boží, já vím, že to je dům boží, ale... Máš tu velmi bezbožného rěčníka. Tak, prý máme ho. Co jsi to provedl? Vražda v domě božím! Byli to zločinci, otče. Zloději. Násilníci. Vrazy. A Bůh by je přijal, kdyby požádali o odpuštění. Kdo z těchto mužů mohl hledat vykoupení v práci pro chudé? Kdo z nich mohl zachránit byť jediný život? To nikdo z nás, otče. A ty čo jsi za Supermana? Jestli se chceš vyspovídat, máš poslední šanci. Už žádné krve prolití. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odpaty. Tím jsme si kvit? Jasně. Prozatím. Za všechny potíže, otče. Nechci vaše krvavé peníze. Jejich jste si vzal? Nevidím v tom žádný rozdíl. Dobře povedané, no. Mělo by to stačit na ty díry po kulkách. I vaši mlčenlivost. Až dorazí policajti. Řeknete jim, že střelci mluvili s východním přízvukem. Takže nemohli být odsud z města, jasný? Nebudu lhát. Ale nebudu říkat vůbec nic. Výborně. Nerad bych se sama musel vracet. Kde jsi kurva byl? Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Ne, tak. Na stejném místě jako tihle. Pojď, musíme jít. Za tebou! Když se tak ošetří! Mějte kostel, chlapi! Nenechte ho utéct! Co pod tím není to na rovně? Děláš si prdel! To má, ne? Můžeme tu klidně hledat další, ale všude jsou policajti! Jeď. Ach jo. Sami ty, než nastupíš, tak mě rozstřelejí komplet celou fasádu. Ach jo. No, už si asi nastupuji, jo, keď jsem mrtvý. Fajn. To pomože. Tak ještě jednu. A sami nastupuj hnedka. Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Na stejném místě jako tihle. Pojď, musíme jít. Odkličte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. Bože, už jsem skoro zase mrtvý. Nastup. Zráme. Tam mají barikádu. Rozhodně nevyšel podle představ. Teď hlavně jeď, jinak skončíme vzadu. Hmm.
Ano, ale pohřebák není zrovna to najnenápadnější vozidlo. Ať už si v tom bordelu udělal cokoliv, policajti to pěkně nasralo. Jo, bylo to škaredý, ano. Ale všechno se to. Všechno? Jo. Tak to je prusa. Všechno. Je, stiskem, až se prevrátí vozidlo, nice. Tak já jsem skoro dead. Už to vzdávaj? Nezdá se mi. To snad povolali všechny cajty ve městě. To teda. Jsme došli v auto. Koksa, musím zabrat tu zbraň. Nastup. Tak. Policie na Central Islandu. Podezřelý unikl. Pokračujte v hlídkování. Toto tež není zrovna najnenápadnější vozidlo. Já jsem to změnil jedno horšího na druhé. Sorry. Tohle. Tak, už mě představuju pomalý hladať. Ráda. Všem policistům, pátrání se odpůsobí. Jo, tak jsme je se super. Časli. Díky bohu. To bude nějaká doba, než tohle zapomenu. To mi půjde. Vrátíme se do baru. Jdou po nás policajti! Vidím, no. Jo, viděli ho. Dostaňte ho, chlapi. Takže k věci. Vrátíme se do baru. Musíme se uklidit. Potom se bude muset vypařit na týdny. Ten kněz bude mlčet, o to se neboj. A nabi. Morello dostal přes frňák. A ty s Paulím máte odsejmutí Gilotyho si na pokoj. Šéf bude mít radost. Ale nabi. A Salieri by má být v pohodě. Dobré. A už jsme aj my v pohodě. Ještě jednou díky, Same. Fuh. Už jsem myslel, že natáhnu bačkory. Ty bys pro mě udělal to samý. Já vím. Ale když se ocneš takhle blízko smrti, bože můj, to je teda síla. To mi povídej. Hlavně na to nemysli. Jestli ti mám něco poradit, nikdy na nic nemysli. Ale bychom teda mali. Fajn. Tak. Intermezzo. Něco povím detektivuj. Kriste pane Tomi. Když se mi tu doznává, tak přestřel se v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s Morelem. Omlouvám se za zdržení, pánové. Zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotymu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký moral. Až tak, jo. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám
a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morelem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Colletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vždyť ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je investuj. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hádat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. Že by z něho byl další Don Salieri, hej? Co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru. To je zajímavé jako vysvětlení. Jak se věci mají, výlet do prírody, oh yes, tam si zas, no, tenkrát měl všechno na starosti. Dobrá. Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy. Dámy a páni, tu si ale tuto čas ukončíme. Doufám, že se vám páči a necháte nějaký ten like, ten koment, nějaký ten odber. My se vidíme u další části, jestli pojedeme někam do přírody. Povíme kam, ale tu je ta celá příroda nádherná, takže někam tam do přírody. Zatiaľ, čau, čau, čau.